Ta Linkin Park písnička byla moc pěkná. Nezemřel strejda tím, že šel po kolejích domů, jak se to kdysi dělávalo často, a zrovna po něm měl vlak. Vím, že to budeš ze všech chatu nejvíce chápat, a ne. Nemyslím tím tvojí situaci na kolejích a oslněním. Proč zneužíváš svýho strejdu, aby si ze mě dělal prdel?